Ahoj, já tě vítám u nového prvního videa. A dnes si řekneme, co na tomto kanále plánujeme budovat s mým bratrancem, kterému jeho přezdívka se jmenuje Mickey 10, ale říkám mu Malý Messi. Já se tady jmenuji Lukin 12, tady budete mít v popisku, kdybyste mě chtěli sledovat na mém hlavním kanále. A tady to bude náš kanál, kde budeme natáčet mnoho různých videí, ať už to budou let's play, nějaké room toury, nějaké hodnocení setupů, třeba od fanoušků, hodnocení setupů celkově, třeba nějaké, které najdeme na internetu. Dále třeba náš setup, jak vypadá. A celé tyto videa tak budou velmi propracované, nebo budeme se snažit je co nejvíc propracovat. Už plánujeme koupit nějakou kamerku, ale důležitá věc to, že se nebudeme natáčet. Takže to je taková hlavní věc, co rozhodně bychom chtěli říct tak jako na úvod, že se nebudeme natáčet naši tvář, budeme natáčet pouze prostředí kolem nás a další, nebo třeba jsou let's play, tak prostě hry, a nebude tam naše kamera. Samozřejmě dalo by se to umožnit, ale my to nechceme. Protože za prvý ani nemůžeme a za druhý ani nějak nechceme. Takže to je taková první věc. Toto je takové počáteční video, kde jsem pouze sám a kde spíš tak chcem tak uvést, aby už se tady ten kanál mohl začít rozšiřovat. Ale rozhodně bude ještě druhý díl, kde se představí i můj bratránek, který vám o tom řekne třeba i něco více. A jak už jsem tady říkal, jmenuje se tedy Mickey 10, já se jmenuji Lukin 12. On bohužel zatím kanál žádný nemá, pouze budeme mít kanál spolu, ale já už jeden mám, kde mám přes 100 odběratelů, takže jestli chcete, můžete mě tam klidně sledovat. A jmenuje se tam Lukin 12 normálně. Takže normálně najdete na YouTube Lukin 12, tak tam prostě mě najdete. Já bych se chtěl zaměřit k tomu, proč se náš kanál jmenuje Vivo. Je to zatím takové jméno, které třeba se jednou změní. Mám takový plán na jiné jméno, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Zatím jsme dali toto klasické jméno, ale počítám s tím, že třeba jednou dáme nějaké jiné jméno. A to už se rozhodneme třeba někdy později. Takže tak. Takhle bych ale chtěl říct, že chceme být co nejvíce family friendly. Budeme natáčet třeba i jaké openingy, které dám třeba i následně potom na můj hlavní kanál. Ale asi nejvíc budu aktivní na mém kanále, ale tady to bude takový kanál, který bude právě s mým bratrancem, na který budeme natáčet hodně v létě, takže na to se můžete hodně těšit, když já přejdu k němu. Takže tak. A toto by bylo asi z tohoto začátečnického videa vše. Dejte nám tady odběr a like se zvonečkem, aby vám žádné další video neuteklo. Já se s vámi loučím a pro další video zase čus.